Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Přesně před týdnem jsem s Janou Jochovou, předsedkyní Aliance pro rodinu, hovořila o tom, jak je dnes zpochybňován samotný pojem rodiny a manželství. O rostoucím zmatku v hlavách dětí a mladých lidí, které pod tlakem novodobé gender ideologie začínají mít problém, anebo možná jen uměle vyvolaný problém se svou pohlavní identitou. Je to láskyplná pomoc dětem v sexuální orientaci, nebo je to jistý druh psychického nátlaku, který je poškozuje? Vzpomenuli jsme také soudy, které se například v Americe zabývají žalobami dětí na stát, který dopustil, aby vyrůstali v nepřirozeném prostředí, upřel jim jejich skutečné rodiče a zasel do nich neodpustitelný zmatek. Milí posluchači, i dnes je mým hostem historička Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu. Paní Jana Jochová, jsem ráda, že jste tady. Vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pojďme dál v těch úvahách, protože opravdu argumentem mnohých představitelů LGBT komunity je, že zkrátka toto je vývoj. Vy víte, jak některé kroky vypadají v zahraničí, protože se tomu věnujete intenzivněji, takže víte pravděpodobně víc než třeba já, a nebo posluchači někteří. Řekněte mi, proč by v manželství vlastně nemohlo být víc osob, když v islámu to funguje, řekněme, a v Německu už pozorujeme prosakování určitých bodů z islámského práva šaria i do jejich života. No, i jako on to řekl nedávno Marek Benda, když jsme byli na nějaké společné diskuzi, že z celé téhle debaty vlastně ti muslimové musí mít největší radost, protože jim to jako do těch karet nahrává úplně nejvíc. Víte, já jsem prostě... Přestože tedy musím říct, že islám ten homosexualitu řeší poměrně... Radikálně. Ano. Jo, já se bavím tou absurditou některých věcí, protože prostě ono to je absurdní. Ti naši oponenti velmi často vlastně jako jsou rádi z té migrace a jako podporují různé i tady ty kruhy, a já jako nevím, jestli se to neumí spojit, že vlastně to jde jako trošku proti sobě, že to jako nemá úplně logiku. Nevím, ale k té vaší otázce, já myslím, že Evropa je založená na křesťanské kultuře a to křesťanství, ať to křesťanství vlastně vznikalo tím, že vlastně té ženě v tehdejší kultuře před těmi 2000 lety dalo důstojnost. Jo, já si myslím, že křesťanství bylo to, které vlastně řeklo, že jeden muž a jedna žena mají spolu tu rodinu mít. Že to tak prostě je. A dá se říci, že nový zákon novelizoval starý zákon ve vztahu k ženě. Částečně. Přesně tak, jako tam jsou tak nádherné pasáže. Já vím, že tam je i, jako aby žena byla muži podřízená, ale on má jí k ní mít lásku. Jako to jsou tak nádherné pasáže, které, když nebudeme číst nějakou tou genderovou korektností nebo tady těma věcma, tak vlastně tam a budeme se spíš dívat tím, v jaké společnosti to tehdy zaznělo. Tak to bylo to maximum asi, které mohli tehdy o ženě říct. Jako to je fakt, jsou nádherné pasáže. A Máří Magdaléna třeba dostala titul apoštolka apoštolů. To znamená, že byla ještě povýšena nad ty ženy. Teda nad ty muže, jo, takže to prvotní křesťanství vneslo do naší kultury obrovsky povýšilo ženu, vlastně dalo jí jako práva veliká. A já si myslím, že ta naše západní společnost, pokud i ty genderové aktivistky, že by se třeba k tomu mohly vrátit. Jo, že vlastně to feministické hnutí už se vymklo z řetězu a vlastně těm ženám vlastně škodí.
Tady tato naše pasáž by určitě vyvolala velké historicko-sociální genderové diskuze, ale pojďme se podívat na to pragmaticky. Jaké vidíte rozložení sil v českém parlamentu? Tak, jak teď mají před sebou tento návrh novely? No, my jsme byli přítomní té poslední debatě, která teď se odehrála před 2 dny. A on vlastně na té debatě, ten Patrik Nacher, který měl ten třetí plán, vlastně řekl, že se ho vzdává a že vlastně i po těch poslancích chce ten coming out, aby se teda vybarvili, aby řekli, na čí straně tedy stojí vlastně všichni, aby se dokonce je vyzval, to byl nádherný projev, vyzval je k tomu, aby se neschovávali v kuloárech, aby skutečně všichni šli hlasovat, a protože pak vlastně ty jména uvidíme, jak kdo pro jaký zákon vlastně bude hlasovat a jak to teda myslí. Asi, myslíte si, že je tato aklamace důležitá? Aklamace, promiňte. Veřejné hlasování. Já jsem za ní ráda. Tak v parlamentu se hlasuje o většině zákonů veřejně, takže jako my některé, víte, někteří poslanci to deklarují už dlouhodobě, že jsou na té či oné straně. Ale je tam velká masa těch, o kterých vlastně nikdo nic neví, jak v těchto hodnotových otázkách vlastně se rozhodnou nebo nerozhodnou. Takže my budeme rádi, když to pak z toho hlasování poznáme. Proto se na to ptám, jestli si myslíte, že někteří poslanci jsou hrdiny v kuloárech, protože mají z nějakého důvodu z tohoto tématu obavy. Že by je to či ono mohlo poškodit, ohrozit, postavit do nedobrého světla. Ta kampaň Jsme fér je velmi nátlaková. Oni opravdu chodí za každým poslancem. Všem poslancům posílají stovky pohlednic, pořádají veřejné sezení, kde vlastně jejich cílem je posílání pohlednic těm poslancům. Když je to před každým hlasováním, tak vlastně rozdávali srdíčka, rozdávali jako vlastně chodili po těch klubech vlastně všem. Jednu dobu prostě byli úplně na všech možných zasedáních sněmovny, kde vlastně nosili tu svoji prezentaci a opravdu do toho dali jako velkou energii, ale ta energie podle mého názoru je silně nátlaková. My samozřejmě taky chceme dosáhnout, aby manželství muže a ženy bylo chráněno ústavou, ale já bych asi nikdy nechtěla jít takovouhle cestou jako až takového nátlaku, protože mě to přijde moc. Častým argumentem také je, že role manželství coby instituce se zkrátka v běhu času proměnila, změnila, že manželství už nemá onu reprodukční funkci, jakou mělo po tisíce let. Jak se na to díváte? Já myslím, že ji má pořád. Že manželství je právě instituce, která se podle mě v podstatě nemění. Já sice chápu, že přibývá těch bezdětných párů. Někteří jsou bezdětní i vědomě. Ale takové to antinatalistické hnutí taky prostě nějakým způsobem jako se sílí nebo je taky znát. Ale pro mě už je to trochu dekadentní společnost, která prostě netrvá na tom, že bude mít nějaké své pokračovatele. Jo, já nevyčítám manželům, že se rozhodnou zůstat bezdětní. To je samozřejmě jejich volba, svobodná volba. My naprosto respektujeme tyto volby. Ale většina manželství stále děti má a ty lidé se berou proto, aby založili tu rodinu. To je důvod toho manželství u většiny lidí, kteří se vezmou. Ale mladí lidé často hovoří o tom, že k soužití nepotřebují papír, že instituce manželství je pro ně jen úřadování. Má tedy smysl bojovat za udržení instituce, kterou stále větší skupina cisgender, tedy heterosexuálních mužů a žen, považují oni sami za vyprázdněnou?
Rozumíte, já se chci dostat k podstatě věci. Ano, rozumím, rozumím. Vy tady říkáte na stage a on o tom možná, on v značná část společnosti vůbec nestojí. Víte, já myslím, že rodina může existovat, spokojená rodina i bez toho manželství. A já to třeba fakt chápu u těch lidí, kteří jsou z rozvedených rodin a kteří prostě si fakt poctivě řeknou, že ke svému spokojenému vztahu ani k dětem to manželství nepotřebují. Já to chápu. A na druhou stranu je zajímavý jev podle Českého statistického úřadu, že roste počet svateb a klesá počet rozvodů. To byla zpráva z loňského roku na podzim, kdy statistický úřad dělá takové ty čtvrtletní zprávy velké. Je to velmi mírné, ale lehký trend ano, tady je. Je to velmi lehký trend, ale on ho vlastně sám statistický úřad jakoby naznačil. Protože už se jim dostalo po několikáté, jakože, že do, já nevím, do předloňského roku se vlastně ty čísla zvyšovala rozvodů a vlastně klesaly svatby a najednou jako už třikrát za sebou jim to mírně vzrostlo. Tak oni to jako řekli jako trend. A já myslím, že dneska, když ti mladí lidé vstupují do toho manželství, takže už to jako mají trochu víc rozmyšlené, že většinou to bývá už po nějakém delším vztahu. Málo kdy je to jenom jako, že se berou, že musí. A já jsem ráda, že to mají rozmyšlené. Já jsem jako proto, aby lidé se brali, když už vědí, co je třeba v tom životě čeká a jsou opravdu rozhodnutí založit tu rodinu. Taková rozhodnutí si myslím, že jsou dobrá a to manželství je stvrzení toho, je to prostě pořád symbol, i má to i tu symbolickou rovinu, kterou taky jako, o které víme a kterou to manželství potřebuje. To znamená, je to tak, máte to vy jako Aliance pro rodinu, takže manželství je důležité ano. Pro založení rodiny a jakožto takovou instituci je důležité, aby jí stát chránil. Ano. LGBT aktivisté tvrdí, že když bude dítě vychováváno dvěma homosexuály, tak to nemůže ovlivnit jeho sexuální orientaci. Ale současně, a to mě mate, to je pro mě taková disbalance, disproporce, protože současně genderové teorie tvrdí opak a říkají, že pohlaví si můžeme vybrat. Pokud by tomu bylo skutečně tak, že by pohlaví záleželo na nějakém rozhodnutí, na nějakém pocitu, tak se dá tedy očekávat, že je tedy opravdu velmi silně ovlivnitelné výchovou. No, vidíte, teď jste taky zase kápla hřebíček na hlavičku. My si taky myslíme, že ty dvě věci, jako genderové teorie a ty homosexuální vlastně snahy uzákonit manželství, jdou proti sobě. Ale oni jsou vlastně zároveň spojené právě v tom pojmu LGBT, protože tam je ještě to znamínko plus a ta spousta vlastně nejde jenom o gay a lesby, ale vlastně oni spojili i ten boj za ty genderové identity do jednoho balíčku. Takže vy sama vnímáte ten rozpor, já ho vnímám taky, ale oni sami ho tam jako nevidí. Což já jako upřímně, mě se to jako špatně rozumově pojímá, ale LGBT aktivisté prostě bojují jak za homosexuální svatby, tak i za to, aby si každý mohl vybrat své pohlaví a nevidí tam to, že ta výchova vlastně to velmi ovlivňuje. A na druhou stranu, my to máme podložené třeba i výzkumem, že ta výchova skutečně v těch homosexuálních párech ty děti jako nějakým způsobem ovlivňuje. A v Americe je to kvantitativní výzkum. To znamená, že byl proveden na velkém vzorku obyvatelstva, provedl ho profesor Mark Regnerus a ten asi na 3000 lidech, nebo teď nevím, jestli já to mám někde v datech, ale nemám to v hlavě, omlouvám se. Ale udělal prostě analýzu všech rodinných modelů, jak dětí z gay párů, lesbických párů, normálních rodin, samoživitelek,
i třeba dětí z adoptivních rodin. A teď je zkoumal podle různých kritérií. A mezi kterými bylo třeba i sebevraždy, nejvyšší dosažené vzdělání. Těch kritérií je tam asi 30. A jsou všechna takto udělaná. A je tam i ta identifikace se svým biologickým pohlavím. Tedy je tam i toto. Všechny kritéria, ze všech kritérií nejlépe vycházejí děti s matkou a otcem. A vlastně nejhůř jsou na tom páry, které jsou k podivu lesbické. Mě to překvapilo, protože jsem čekala výsledek, že bude jinde. Ale třeba lesbické páry, jejich děti podle této studie mají největší problém s tou identitou pohlavní. Nebo sexuální, tak pardon. Někde vychovávají homosexuální lesbické páry děti a vyšlo to. Jsou tady pěkné, zdravé, chytré, usebrané děti, klidné a někde to heterosexuálním rodinám nevyšlo, někde to třeba fatálně nevyšlo. Má to pro vás vlastně tato argumentace nějaký smysl? Já vám rozumím, jo. Vždycky jsou výjimky potvrzující pravidlo, jako i ve spořádané rodině to nemusí vyjít. Jo, můžou ty děti mít nějaký problém. A naopak v lesbických párech to může být krásné. Ale já tady mám dvě věci, nebo takhle, myslím si, že tu pravdu právě můžou odhalit ty kvantitativní studie, ty na tom obrovském vzorku. A ta, kterou my máme, ta je ta kvantitativní. Kam ty naši oponenti vlastně používají mnoho studií a tvrdí, že tam to vychází jinak. Ale většina těch studií není kvantitativní, nebo je kvantitativní mnohem méně než tady ta Regnerusova, kterou on, protože když on ji dělal, tak samozřejmě na něj se spustila obrovská vlna jako těch LGBT aktivistů v Americe a jako kritizovali opravdu, co mohli. Takže on tu studii vlastně přepracoval ještě několikrát, ale ta data mu vždycky vyšla. Ale jako on dělal ji jakoby opravdu na tom velkém vzorku a opravdu se snažil vyhovět všem těm námitkám. Takže je braná jako nespochybnitelná v té Americe, jako v těch vědeckých kruzích. Takže my se proto o ní opíráme, protože právě je to velký vzorek a žádný jiný takový vzorek nebyl udělán. Paní Jochová, přesto bude dobré, jestli máte v poznámkách, abychom věděli, o jakou studii přesně jde, kdybyste nám to přece jenom ještě našla. Ano. Tu studii udělal profesor Mark Regnerus v roce 2012 a analyzuje reprezentativní vzorek mladých Američanů ve věku 18 až 39 let. A ti respondenti uváděli vlastně, v jakém typu rodiny vyrůstali. Kolik jich bylo, To se snažím osob nebo párů. Tady najít, ale bylo to asi 3000 lidí, pokud si to pamatuju, teď to tady úplně nevidím. Studie je unikátní v tom, že se právě nesoustředila jen na rozdíly v jedné či několika málo oblastí života, ale porovnávala celkem 40 různých indikátorů života. Sledovala například rozdíly ve fyzickém a duševním zdraví, depresivní symptomy, pocit jistoty, úzkostlivé stavy, dosažené vzdělání, riziko chudoby, nezaměstnanost. A výsledky vlastně ukázaly, že v řadě oblastí se potomci z homosexuálních a heterosexuálních rodin liší. Nejvýraznější ty rozdíly byly opravdu v případě lesbických párů. Tato studie vlastně byla třikrát citována nejvyšším soudem v USA v různých právě těch sporných věcech. Takže ona je opravdu braná vědecky na velmi vysoké úrovni. Dobře, děkuji. Dalším aspektem, který kritici manželství homosexuálů dávají jako obávanou záležitost do budoucna, je výroba dětí na zakázku. Protože dvě ženy si mohou pořídit dítě, řekněme, velmi přirozeným způsobem. U
dvou mužů to tak snadné není. Už tady musí dojít k mnoha jednáním a je to přeci jen pro ně komplikovanější a také to mnozí uvádějí, jakože tím pádem jsou ty homosexuální gay páry diskriminovány. Ale ano, výroba dětí na zakázku, to znamená bez lásky, mnohdy i na kšeft, mnohdy ne, pokud ano. Jsou to různě přátelské vztahy a podobně. Obáváte se takovýchto jevů, protože, jak jsem už říkala, zatím to bývá tak, že se mezi sebou lidé domluví a nebo navštíví nejrůznější spermabanky a podobně. No, a ta výroba dětí na zakázku, to je samozřejmě pravda. A tuším, že taky v Nizozemí jsou takové ty populární veletrhy pro geje. A kde vlastně... Veletrhy pro geje? No, v Bruselu, pardon. Uh-huh. V Belgii, v Bruselu. To on o tom psal i v Našich podmínkách Tomáš Zdechovský, ten europoslanec. A vlastně se tam, já nevím, jestli tam byl podívat, nebo prostě jako tam to skutečně probíhá tak, že... A my z toho máme i záběry v našem filmu, který je na YouTube, Homosexuální manželství poslední požadavek, nebo jeden z pohledů na přirozenou rodinu. A tak ten film máme a tam opravdu z toho veletrhu máme fotky a je to tam vlastně, oni se tím nijak netají, jo. No to je prostě veřejně dohledatelné tohle všechno, že to probíhá. Tam normálně mají katalogy a tam se ty gejovské páry dovědí, za jakých podmínek se to dítě dá pořídit, kolik to taky stojí, se dovědí. Takže pro nás je to veletrh s dětmi vlastně. To znamená, že jsou tam ženy, které jsou ochotny porodit páry, porodit homosexuálním párům dítě, no. Jak si pronajmout dělohu. Ano. Ono to nejčastěji bývá tak, že vlastně tam figurují dvě ty ženy. Jedna je ta dárkyní toho vajíčka, což bývá nejlépe nějaká studentka, která chce studovat vysokou školu a nemá na to peníze, takže jí ty vajíčka dají hodně peněz a ještě si jako vyberou, aby byla dostatečně chytrá, aby to dítě jaksi mělo dobrý genetický materiál. Už samotný ten odběr vajíček je problematický eticky, jako strašně problematický, protože mnoha ženám, nebo víme o tom, že těm ženám to může způsobit třeba celoživotní neplodnost, tady tahle procedura. Ale tato procedura se děje i ve prospěch heterosexuálních párů, které nemohou mít děti. To znamená, že bychom tady měřili dvojím metrem. Já to nedělám a mně se to nelíbí ani v případě heterosexuálních párů. To říkám na rovinu. Jako tahle praxe je podle mě neobhajitelná a pro jakýkoliv pár. A je to u nás legální? Já myslím, že u nás to legální není. Nejsem si jistá. Takže já doufám, že není. Ale v té Americe to samozřejmě legální teda nějakým způsobem je. Je to ošetřeno smlouvami. I ta žena vlastně, která pak si to cizí vajíčko a tu cizí spermii vezme do své dělohy a je vlastně jenom ten nosič toho dítěte, byť a není biologická matka toho dítěte, jenom ho odnosí, samozřejmě taky asi za nějaký obnos, když oni tvrdí, že jako ne, že ty ženy jsou vybírány podle nějakých přísných kritérií, že musí mít vlastní děti a že za to nedostanou zaplaceno jenom za nějaké ty náklady. No, tak to já nevím, co tam je. Ale často ta žena, která to dítě odnosí, bývá třeba... Tam ještě takhle, v té Americe opravdu ta žena podepíše nějakou smlouvu a kdyby náhodou si to rozmyslela a to dítě vlastně během těch 9 měsíců, co ho nosí, je nějakým způsobem přirostlo k srdci a chtěla si ho nechat, protože ho porodila a je matka, tak ona nemůže. Ty smlouvy, které tam jsou takhle sepsané a ty právníci vlastně těm gay párům radí, aby ty smlouvy prostě měly v pořádku, aby jim ta žena to dítě jako nemohla si nechat. A občas se to stane, že ta žena třeba opravdu během těch 9 měsíců si to jako rozmyslí, protože jsou ženy, které prostě pak by si ho třeba i nechali, ale oni nemohou. Ty smlouvy prostě, ty právníci by je úplně zničili. V té Americe speciálně tady ty právní věci jsou velmi dobře ošetřené a nemají tam podepsanou tu úmluvu o právech dítěte, takže tam vlastně jako to dítě ani nemusí znát ty své rodiče.
A velmi často ale ty ženy jsou z těch chudých zemích třetího světa, takže jsou to chudé Indky, Thajky a tak dále. A tam prostě ti bohatí gejové jako mají zelenou. No. A o tom se nemluví, o tom, jako to, že to je ten obchod s dětmi, obchod s lidmi. Jako to je, protože tam fakt ty ženy dostávají zaplacenou. A když náhodou se třeba narodí postižené dítě, tak vlastně oni si ho pak nemusí vzít a zůstane té chudé ženě. Paní Jano Jochová, jsem ráda, že jste byla mým hostem a jsem ráda, že jste nám předestřela, jak vy se díváte na rodinu a na českou společnost. Díky za to. Také vám moc děkuji. Nashledanou. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 4. června uslyšíte druhý díl rozhovoru s ekonomem Pavlem Kohoutem. Budeme hovořit o tom, jak je to s volností rozhodování evropských zemí a také o snaze vybudovat centralizovanou říši. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Když se na to tak podíváme, tak americké státy, ty členské státy Spojených států amerických, mají v řadě oblastí větší volnost než členské státy Evropské unie. Například Evropská unie nařizuje minimální sazby DPH, ale v Americe neexistuje žádný federální zákon, který by nařizoval minimální sazby daně z obratu v jednotlivých státech. V Americe nemají DPH, tam mají daně z obratu. A když se podíváme na některé další věci, tak tam je to podobné. Evropa se snaží vybudovat centralizovanou říši, což si myslím, že není správné ani z ekonomického a konec konců ani z politického hlediska. Milí posluchači, uslyšíme se opět brzy, opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Své postřehy i nápady nám pište na naše facebookové či webové stránky. Na našich stránkách najdete také všechny doposud odvysílané pořady. Tak poslouchejte, chcete-li. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.